Tak co myslíte, přátelé, od čeho je odvozen název Velké Březno? Je to od března, nebo od stáda březích kravek, nebo... Já vím, od piva. Od piva? Asociace na ženu netypická, ale pěkná. Že ano. No, dal bych si jedno chlazené Velké Březno. Ale doopravdy, ten název pochází samozřejmě od bříz. Už z roku 1167 tu máme zápis, který se vztahuje k tomuto místu a kde se píše in villa na Brezině. Villa ve 12. století? Tak ta pravá villa. Ta tu vznikla až o 700 let později. To hrabě Karel Chotek. Ten Chotek, co má v Praze sady a ulici? Přesně tak, ten nejvyšší půlkrabí království českého. Ten si tu v roce 1842 začal budovat takový šlechtický vejminek. O rok později abdikoval a usadil se tu natrvalo. Tak, ale co se dělo v těch předchozích 700 letech? Ale pořád něco. Až do 15. století se toto jmenovalo Březnec a pak už Velké Březno, na rozdíl od Března Malého, které je tady kousek. A co majitelé? Děkuji za optání, střídali se. Tak nejdřív Hroznata věnoval Březno Johanitům. Pak tu byly skoro 200 let Wartenbergové. Potom přišli Salhauseni. Ti přebudovali tu tvrz dole u Labe na renesanční zámek. Pak přišli Bokové, ti založili pivovar. Aha, už to tady máme. No. A pak tady 160 let hospodařili Harachové. Ostatně výtečně, ti to tu zvelebili, rozšířili chov ovcí, pěstovali len, pěstovali chmel, víno, ovoce a taky začali těžit uhlí. Takže Karel Chotek koupil vlastně bohatou obec. No, kdyby jednu. K Velkému Březnu tehdy patřilo 15 velmi dobře prosperujících vesnic. V tomhle sousedství byla ta jeho vila tak trochu pěst na oko, ne? A to ani ne. On měl Chotek velký cit pro proporce, takže postavil vilu v takovém strohém ampírovém slohu. Ale tohle přece... No tohle už je novorenesanční přestavba, tu spáchal jeho vnuk, taky Karel Chotek. On to chtěl mít ještě honosnější, ale bohužel... Došly mu peníze. Jak tohle můžete, Kláro, vědět? Asi měl náročnou ženu. Nebo spíš hravou. No a jak vy tohle víte? Víte, co ještě vím? Že dnes budeme Chotkovými hosty. Co mě však vzrušuje nejvíc, slečno Kláro, pane Ebene, je vyvolávání. Pan hrabě je spiritista? To je tedy poněkud nezvyklá vášeň pro exaktně smýšlejícího moderního muže. Spolupracujete s médií? Ne, přirozeně mám na mysli vyvolávání exponovaného fotografického materiálu. Ale s vyvoláváním duchu to má leco společného. Je to skutečně zázrak dnešní doby. Navíc zázrak, který je trvanlivý. Víte, najít v postavu v plenéru, přesně zaměřit hledáček, zaostřit, zmáčknout, spouští, to ještě nic není. No, tak při souboji už by to stačilo. No, ale pak v tmavé komoře, při magickém přísvitu, když vložíte zdánlivě prázdnou plotnu do onoho elixíru, jejíž zoveme vývojka. A někdo rozsvítí. A někdo, no prosím, slušno, prosím, neznevažujte tyto věci. Tedy na neposkvrněné ploše se pozvolna začíná objevovat světlá silueta, bílá postava. Postava negativní, ale my víme, že v pozitivu pak bude tmavá. Je stále světlejší, září. Ale co to? Přestává být jen obrysem, získává rysy, tvář, vlasy, šaty, tedy šaty jen pokud nevytváříme akt. Nos, oči, ústa, jen promluvit. Dobrý den, jmenuji se Jana Manlová, přijela jsem z Lanškrouna a studuji na univerzitě v Pardubicích. Mezi mé záliby patří aktivní sportování. Nepamatuji se, že bych tu dívku někdy fotografoval. To jsou věci. Pane hrabě, další silueta. Jmenuji se Zdeněk Jánský, jsem z Chomutova, je mi 46 let, jsem soukromý podnikatel a mezi mé největší záliby patří četba encyklopedii, pěší turistika a účast v televizních soutěžích. Slečno, vymyká se mi to z rukou. Mé fotoportréty mě navštěvují a hned v pozitivu a mluví. Další pozitivní postava. Já se jmenuji Richard Černý, přijel jsem ze Šumperka, je mi 13 let, jsem v 8. třídě 3. základní školy Šumperk. Mé záliby jsou četba, historie a orientační běh. No tohle, a taky ho neznám. Víte, musíme se vám k něčemu přiznat. To jsou totiž soutěžící z našeho pořadu o české historii. A tady přicházejí poslední dva. Dobrý den, jmenuji se Miroslav Šebela, přijel jsem ze Zlína, jsem předčasný starobní důchodce,
Mé záliby jsou taroky, sport, to už teď pouze pasivně, a četba. Poslyšte, příteli, jestli pak také fotografujete? No tak, když se podaří, tak někdy jo. Výborně. Jak byste exponoval dvojici postav na lavičce, zalité pod večerním sluncem? No velmi jednoduše. Teď mám automatiku. Automatiku. A co vy, také fotografujete? Ne, já filmuji. Filmujete? Ano, videokamerou. A jinak se jmenuji Petr Zemek, pocházím z Písku. Je mi 27 let, jsem čerstvě ženatý a pracuji v Písku jako tiskař. Říkal jste kamera? Sám jsem členem prestižního vídeňského kameraklubu. Mám řadu diplomů z mezinárodních výstav umělecké fotografie, ale vás jsem dosud nepotkal. Podivné. Tak jak se vám líbí naše soutěžící, pane Hrabě? Tak já myslím, že to jsou vzdělaní, kultivovaní lidé, oplývající řadou znalostí. No, my si to hned prověříme. Víte, jak se tak postupně objevovali, napadlo mě, jestli to není další atrakce bratří Lumiérů. Loni o Vánocích na bulváru Kapucínů s tím měli obrovský sukces. Ostatně, pane Hrabě, jak vy se jako odborník díváte na tyhle pokusy? No, tak víte, umělecká fotografie, to je vrchol výtvarného umění. Naprosto věrné zobrazení skutečnosti, ať už se to někomu líbí nebo ne. Ono se to někomu nelíbí? Zdali. Pokrok vždy provází nepochopení a ignorance. Ale fotografie, víte, zvětšit ji, zarámovat, vystavit, obdivovat, ano, chválím. Ale uvést takový fotoportrét do pohybu, nechat ho směšně poskakovat, nebo dokonce promluvit, no tudy cesta nevede. Promluvit? No ano, slyšíte dobře. Edison už v tomto směru podniká jisté kroky. Snaží se zkombinovat svůj kinetograf na 35mm film s tím svým slavným válečkovým fonografem. Tedy vlastně vytvořit film zvukový. No, a to se neujme. To patří tak možná na poutě mezi kaleidoskopy a břichomluvce. Kdo by s tím ztrácel čas? No, já vám mohu říct, že se takový pošetilci najdou. Jistý Šlambor Dismas otevře v roce 1907 v Praze v Domě u Modré štiky první stálé divadlo živých fotografií, zatím tedy pouze němých. Jakže se ten pán jmenoval? Šlambor Dismas, známý iluzionista. On ovšem vystupoval většinou pod svým uměleckým jménem. Aha, vy myslíte... No, já myslím, že bychom to měli dát jako první otázku pro naše soutěžící. Jak pak, že se tím uměleckým jménem nazýval pan Šlambor Dismas, tento průkopník české kinematografie? Prosím, napište to jméno na tabulky, pokud víte. Tak, mohu se podívat na vaše odpovědi? Třikrát to máme správně, dvakrát tu máme zaváhání, to si snad vynahradíte později. Samozřejmě správná odpověď je Viktor Ponrepo. A ten vám také otevřel cestu do dalšího soutěžního klání. Ponrepo, to mi nic neříká, ale jistý Dismas loni ve Veltrusích předváděl eskomoterské kousky spolu s cvičenou opicí. Nebylo to špatné. Jak vidíte, novorenesanční přestavbu jsem pojal velkoryse. Tato velká přízemní jídelna a s ní sousedící hraběcí salon, mé soukromé útočiště, o tom svědčí. No, my těchto reprezentativních prostor náležitě využijeme. Prosím. Nejprve zde proběhne historický rychlotest. Rychlotest? Ano, to je taková obligátní prověrka hloubky znalosti našich soutěžících. V prvním kole se zaměříme na Velké Březno a jeho majitele. A v druhém to budou otázky z obecné historie. Již se chvějí nedočkavostí. Vidím, že nejste sám. Kdo se tu chvěje, přátelé, snad byste neměli trému. Stačí, že máte znalosti. Takže, Jano, jaký je původ šlechtického rodu Chodků? Český, tyrolský anebo bavorský? Český. Správně. Český, Chodkové Chodkova a Zvojnína pocházeli ze starobylého českého rodu. Zdeňku, nejvyšší purkrabí země české Karel Chotek prošel předtím mnoha významnými státními funkcemi. Byl také místodržícím v Terstu? Myslím si, že nebyl. A byl.
byl v letech 1816 až 1818. Vystavil tam maják, vodovod a zavedl pravidelnou paroplavební linku Terst Benátky. Richarde, Karel Chotek byl nositelem nejvyššího řádu udělovaného Habsburky. Jak se toto vyznamenání jmenuje? Podleskový pás? Ne, byl to řád Zlatého Rouna, založený v roce 1429 Filipem Burgundským. Tak, Miroslavé, jedna z Chotkových vnuček to v historii rodu Chotků dotáhla nejdál. Stala se ženou následníka trůnu. Její jméno bychom chtěli vědět. Žofie. Ano, Žofie Chotková, manželka Františka Ferdinanda d'Este. Tak, Petře, doprovázela Žofie svého muže v okamžiku osudného sarajevského atentátu? Ano, doprovázela. Doprovázela a doplatila na to životem. Takže, Jano, za života císaře Františka I. Habsburského zanikl významný tisíciletý mnohastátní útvar. Který to byl? Byla to rakouská monarchie? Ne. Byla to Svatá říše římská národa německého. Došlo k tomu v roce 1806. Zdeňku, kde se odehrála takzvaná bitva národů v říjnu 1813? U Waterloo, nebo u Lipska, anebo u Slavkova? U Lipska. U Lipska, 16. až 19. října, je to tak? Richarde, který byl první Habsburg na českém trůně? Buď Rudolf I., nebo Albrecht II., anebo Ferdinand I.? Albrecht II. Rudolf I. Rudolf I. v letech 1306 až 1307. Miroslave, kolik let bylo Františku Josefovi I., když v roce 1848 nastoupil na trůn? 8, 18 anebo 28? 18. Ano, 18. Začal panovat jako 18letý. A konečně, Petře, přiřaďte konkrétní jména k těmto přízviskům. Otec vlasti, učitel národů a otec národa. Tak otec vlasti Karel IV., učitel národů Jan Amos Komenský a... Otec národa. Otec národa Palacký. Jo, správně. František Palacký. Tak to bychom měli. No, my budeme muset bohužel pokračovat dále jenom ve čtyřech, protože, Richarde, vám se nepodařilo získat ten vstupní bod, se kterým byste mohl později pracovat. Ale vzhledem k vašemu věku máte dost času na to, abyste si to ještě zopakoval. No a my ve čtyřech budeme pokračovat dál. Jaké jsou tedy výsledky po prvním kole? Jana má jeden stříbrný, Zdeněk dva stříbrné, Miroslav a Petr mají po třech stříbrných. Tak ještě pár lžiček, Ado, ať to nevystydne. Já tuhle nerada, jsou v ní housenky. Ale žádné housenky, to je chřest. Taková dobrota a ty se už klíbáš. A co by měla říkat teta Olga? Za chvíli už bude jíst jenom kyselo a oukrop. Oukrop je dobrota. Mňam. Stejně si nedokážu představit, drahá sestřičko, jak se při své postavě vyrovnáte s klášterní stravou. Abyste nám tam tak zhubla, drahoušku. Ale Charlesi, duchovní život přece dneska už vůbec nespočívá v hladovění a tvrdém lůžku. Pokud vím, tak půsty a pryčny zatím nezrušili, že, Olgo? Nebo už vám mám říkat sestro Antoaneto? A to, proč se teď budeš jmenovat jinak? Nechte tu na pokoji, nevidí, že rozjímá. Nevěsta také přece přijímá jiné jméno. A teta Olga je nevěsta boží, tak se bude jmenovat Antoaneta a Pies. Každá jeptiška obdrží řádové jméno. To je stejné jako u botanice. Já chci být taky jeptiška. No, tak hezky je s polévkou, ať vyrosteš a můžeš vstoupit do kláštera. Možná, že z tebe bude abatyše. Co je to abatyše?
To je matka představená drahoušku. A všechny jeptišky musí poslouchat. Tak, ještě 3 lžičky. Za maminku. Tak. Tak. Druhá za tetu Olgu. Tak. Antoanetu. Antoanetu, no to taky, ale ještě jedna housenka za tatínka. Ne! Charlesi, teď do ní už nedostanu ani sousto. No tak však Haldy nezemře. No, teta už má taky dost, tak běžte na zahradu, ať se můžem v klidu najíst. Sláva, pok těto a teto, užívají jeptišky taky rybí tuk. Tak takhle to u nás panstvo chodí. Sestra Olga je čím dál zbožnější. Letos prodala svůj oblíbený kočár i s koňmi a postavila zde za to krásnou kapli. A chystá se k milosrdným sestrám svatého Karla Boromejského na Petřín. A malá Ada se v ní vidí. Viděli jste sami. By mě zajímalo, jestli to ovlivní i v dospělosti. Ostatně, Kláro, z toho bychom mohli udělat dobrou otázku. Dobrá. Tak tedy za A. Malá Ada se v dospělosti nevěnovala duchovní dráze. Nebo za B. Stala se pouze řádovou sestrou. A nebo za C. Dotáhla to až na matku představenou. Tak co myslíte? Miroslave, co myslíte? Já myslím, že za C. Myslíte za C? Dobře myslíte. Dotáhla to na matku představenou. Dole u Labe přebudovala starý zámek, vytvořila tam klášter sester nejsvětější Eucharistie a časem se tam opravdu stala matkou představenou. A ještě, že je to jenom soutěž. To by bylo něco pro mou ženu. Vášnivě pokouší štěstí v každé hře. Mohl bych také položit otázku. No jistě, pane hrabě. Tak, tady je jakási miska. Na 3 nožkách. Na 4 nožkách, pardon. Ta čtvrtá je tam vzadu. Co myslíte, k čemu sloužila? A 3 možnosti ty mohu také... Jistě, pane hrabě. ...nabídnout, ano. Takže buď se v ní zapaloval voný olej, nebo sloužila k omývání prstů při pojídání drůbeže, a nebo je to chladič na zmrzlinu. Tak, Petře, co myslíte? Myslím, že na voný olej. Na voný olej. No, hned se podíváme, zdali jste se trefil. Ještě zmrzlinu, drahá? Děkuji, Charles, zatím ne. Já si dám. To už při dezertu musíte vykládat pasiánc, má nejdražší. Kdybyste si se mnou zahrál pokr nebo dámu, čas do večerní partie bridge by nám pěkně utekl. Doufám, že správce velkostatku dnes neodmítl. Dámu? Proč ne? Výborně. O 10 zlatých. Ale drahá. Tak osáček cukrátek. A jsme u toho. Vy nedokážete hrát jen pro radost ze hry. Tedy o políček. Ale ten už jsem dostala předem, to neplatí. Což se nedokážete zabavit něčím méně riskantním. To při každé vaší zábavě musí jít o do nebe volající hazard. Kde se ve vás bere ta velkorysost? Neměl jste se ženit s princeznou, pane hrabě ze Spořilova. Ale no to drahá. Měl jste si vzít pradlenu, jak je v téhle zemi zvykem. Mohli jste hrát spolu domino o sirky. Já jsem netoužil po princezně. A po kom tedy? Po kom? Po Adelaide Hohenlohe Langenburkové. Krásné a vlídné ženě. No prosím, je vaše. A pro ní jsem schopen snést modré z nebe. To bych neřekla. Třeba ji na jaře nechcete pustit do Monte Carla. Protože tam v loni prohrála 5000 zlatých a směnky rozdávala na potkání. O čem to mluvíte? Co je to 5000? To je například výzdoba jednoho pokoje v tomto zámku. Vy chcete říct v této vilce? Ano, v této vilce, v které vyrostly generace chodků a kterou jsem se rozhodl proměnit v sídlo princezny. Princezny. Ne, dámy z kasína. Dámy z kasína. Teď jste přestřelil, pane hrabě z Nemanic. Já jsem... Hleděl jsem... Hleděl jste vysoko. Chtěl jste ženu s královským titulem, ale měl jste prázdnou kapsu, pane. A ona dala na vaše mámivé řeči. Na vaše proradné sliby. Ona vás, pane... Milovala. Ale víte, já jsem to tak nemyslel. Ona vás, pane, dosud miluje. No tak. Snad nebude tak zlé. No, kdy je v monackém knížectví nejkrásněji? V květnu. V květnu. No, stejně tam mám co dočinění
A květen, měsíc lásky. Co kdybychom si připomněli naše líbánky? Charles, můj drahý, to bude báječné. No. Díky, Charles. To nic. A teď si zahrajem tu dámu. Ano. Ale já budu mít bílé. Ano. A říkala jste osáček... O 3 zlaté. No, ale výjimečně dobrá. Budiš. Tak jste to viděl, Petře. Byl to ten nešťastný chladič na zmrzlinu. Ostatně, pane hrabě, ani se neptám, jak ten výlet dopadl. Vždyť se dá bydlet i skromně. Nemusí být hned tucet věží. A Adelaida je jinak zlatá žena. Inu princezna. A pak já jsem nenáročný člověk. Hlavně, když mám čas na své záliby. Kromě fotografování je to dendrologie. Dřeviny. Ano. Dal jsem rozšířit dědečkův přírodní park, který má nyní plochu... No, to my se zeptáme našich soutěžících. Co myslíte, jak rozšířil tady pan hrabě dědečkovou zahrádku? Má teď zahrádka 5 hektarů, 50 hektarů, anebo 500 hektarů? Miroslave, co myslíte? Já myslím, že 500. 500? No to jste přehnal. To by Adelaida nesměla hrát v Monte Carlu. Pouhých 5 hektarů, ale bral by to člověk, že? No to víte, že jo. Nevalně neslavně jsme dopadli ve druhém kole. Miroslav nejprve jeden stříbrný získal, ale v zápětí jej ztratil a Petr rovněž o jeden stříbrný přišel. Nahlédneme do pánského křídla velkobřezenského zámku. Knihovna. V jednom okně znak Rakouska, ve druhém aliančín. Združený znak chodků a Hohenlohe Lagenburků. Na dekorum si muži potrpí. Ale proč se před námi zavírají právě v knihovně? Zřejmě pozůstatek z doby, kdy ženy ještě neuměly číst. Jenže my jsme je měli přečtené už tenkrát. Stěny plné knih, jsou jich tu prý 2000. Bylo by pod mou úroveň ženy, abych mezi knihami hledala skrytý bar nebo zastrčené nahotinky. A co zastrčené? Tady je máme přímo vyvěšené na zdi. Bakchus a Ariadné. Vida, točité schody, tajné schodiště, kde asi ústí, určitě v hraběcím salonu. Pracovna, typický symbol mužské nadřazenosti. Jakoby ženy nepracovaly, ale my tomu rozumíme. Kůže se dají vydělávat kdekoliv, ale na přemýšlení musí být pracovna. Pokud možno ve stylu měšťanského empíru. Portréty od slavného Friedricha a Merlinga, psací stůl s příslušným náčiním, produkty mysli je třeba zaznamenat. A proslulý názen kabinet. Sekretář Karla Chodka staršího. Sem ukládal takzvané nosy, tedy spisy, ve kterých dostával z Vídně přes nos. A propo nos. Cítím tabák. No ovšem, kuřácký pokoj. Sídlo další mužské neřesti. Jsou nenapravitelní. Nádherný interiér, vzácný nábytek, krásné obrazy a oni to ničí kouřem. A ještě vám budou tvrdit, že to vlastně impregnují. Starobylý kabinet španělského typu z konce 16. století. Vypadá tak trochu jako miniaturní renesanční palác. A těch šuplátek, co v nich asi je? Nic. Žena by věděla, čím je naplnit, ale nepraktický muž? Koupí to jenom proto, že se jedná o starožitnost. Popravdě je třeba přiznat, že děd našeho hostitele starožitnosti nejen miloval a sbíral, ale také jim rozuměl. Tří darů, jimiž byly oceněny mé zásluhy v dlouholeté funkci nejvyššího purkrabího království českého, si vážím nejvíce. Ostatně jsou mé skromné zásluhy přeceňovány. Naopak jsou podceňovány. A teprve budoucnost ukáže výsledky vašeho snažení v pravém světle. Příteli liste, vykonával jsem jen poctivě svou práci. A to je snad málo nejdražší hrabě. V časech plných povrchnosti a nekompetentní nabubřelosti. Pohleďte na tuto krásnou stříbrnou vázu. Je z dílny mistra Fortnera a věnovala mi pražská obec. Pražané věru na Karla Chodka nikdy nezapomenou. To mi věřte, milý hrabě, znám je. Jsou to kulturní lidé.
Nikde na světě jsem nemýval takový aplaus. A tohle je dar českých šlechticů. 80 se jich spojilo, aby mohl Fortner vytvořit monumentální stříbrný kandelábrový svícen. Hmm. Vidíte? Tady jsou jejich erby. To je nádherné. Impozantní. I já vděčím šlechtě za mnohé. 6 maďarských hrabat dalo peníze dohromady a díky tomu jsem mohl od 9 let studovat hudbu ve Vídni. Alegorické postavy se vztahují k některým mým počinům. Ano. Velkou péči jsem věnoval komunikacím. Budoval jsem řetězové mosty, zavedl paraplavbu, koňskou dráhu, stavěl silnice, dláždil ulice. Dokonce, to je pozoruhodné. Ne, že by jak si přímo dláždil, rozumíte. A sady jsem zakládal, zřídil otnářskou školu, ústav pro chudé, slepecký ústav. A ústav pro kárance. Milý hrabě, ve vašem případě by bylo snazší vyjmenovávat, co jste pro svou vlast neučinil. Ne nadarmo vás srovnávají dokonce s císařem Karlem IV. Otec vlasti je stvárněn zde, na vrcholu svícnu. Vaše hanbím při tom přirovnání. Ale milý hrabě, hovořil jste o třech nejvzácnějších darech. Ale já vidím jenom dva. Tím třetím je přece vaše husická píseň. Husická píseň? Ale to snad ne. O, ano, virtuózní klavírní skladba, kterou jste mi věnoval ve 40. roce. Ale na mě je to těžké. Příliš mi lichotíte, hrabě. Už se nemohu dočkat. Až ji večer po létech opět uslyším v nedostižném autorském podání. Bude mi ctí, zvlášť při tak významné příležitosti. A jaká to byla příležitost, pane hrabě? To bylo jaksi mé narození. Ach tak. V létě 1853. Děd byl na mne velmi pyšný. Svolal spoustu hostů s listem v čele. Proč vlastně váš dědeček zanechal tak náhle veřejné činnosti? Oblíbil si ho lid, celý národ. Což se nelíbilo stavům a kancléři. Ten o něm dokonce prohlásil v narážce na náš rodový erb, že chotek je kolo, které se točí příliš rychle. A já se zeptám, kdo byl tím kancléřem, tím bezohledným intrikánem s tajnou policií za zády, kterého se střelila až vídeňská revoluce v roce 1848. Jano, kolik sázíte? Sázím jeden. Jeden, jak jinak? Co myslíte? Byl to Metternich. Naprosto správně, byl to Metternich. Klára vám možná řekne, jak se jmenoval celým jménem. Klemens Wenzel Nepomuk Lothar, kníže Metternich, Vineburg, Ochsenhausen. No. Ačkoliv byl kníže spřízněn s českými rody, dráždil ho češství mého děda, který se jim nijak netajil. Jestli pak víte, koho přijal těsně po svém jmenování jako učitele češtiny do své rodiny? No, sem směřujte otázky. Jana to bere hákem. Máme nějaké možnosti, Kláro? Máme tu nějaká jména. Byl to buď Josef Jungmann, nebo František Palacký, anebo Václav Hanka. Tak kolik sázíte? Sázím dva. Byl to František Palacký. Byl to František Palacký, přesně. Co pak to tu kutíte, pane hrabě? Ale já se nemohu nabažit toho zbrusu nového přístroje. No tak bažte si dál a my se zeptáme, jestli pak byste věděli, co pak to je za přístroj tohle. Klára bude mít určitě zase nějaké možnosti. Tak je to za A elektronický mikroskop, nebo za B stereodiaskop k prohlížení diapozitivů, anebo za C přístroj k fotografování listin. Tak, Miroslave, kolik sázíte? No tak sadím jeden. Co myslíte? A je to přístroj k fotografování listin. A je to stereodiaskop. Představte si, stereodiaskop. Je to na ty diapozitivy, že? Tady tím kolečkem se měnily diapozitivy a když se podíváte do okuláru, tak jste to viděl, tak jste to viděl. Krása je relativní pojem. Co se líbí jednomu, druhého popuzuje. Jen výkony a díla v skutku geniální
přinášejí názorovou schodu. A to je váš případ, mistře. O, nikoliv, považte. Tolerantní Schumann mě nesnáší. A naopak nerudný Beethoven, ten zapřísahlý nepřítel všech zázračných dětí, mě objímal na jevišti. Vím, mladič přijde za chvíli. Do večera bude všechno, jak má být. Ale vidím vídeňský Leopold Zauner. Opravdový skvost. Objednal jsem u něho nástroj speciálně pro vás. Ale to jste neměl. To se vám nevyplatí. Kvůli jedinému koncertu. No. Já už teď jenom skládám. A navíc hudbu chrámovou. Vy takový revolucionář? Revolucionář? V dětství jsem chtěl být knězem a také jim budu. Hrabě, víte-li pak, že jsem vstal z mrtvých? Považoval jsem to za pověru. Ne. Prý jste nedávno při raní kávě rozevřel noviny a nalezl v nich svůj nekrolog. To se také stalo, ale já jsem měl na mysli příběh z dětství. Zdraví jsem měl chatrné. A při jednom obzvlášť silném nervovém záchvatu mou mdlobu považovali za smrt. Chystali pohřeb. A truhlář stloukal rakev. Pro boha. A co vaši rodiče? Plakali. Ale pak, když jsem otevřel oči a posadil se na marách, oni jediní neutekli. To pak bylo radost. To budete jistě dlouho živ k potěše nás všech. Ať tak či onak, snažím se žít naplno. Ale já neumím dělat 10 věcí najednou. A proto si dělím svůj život na jednotlivé etapy. Vaše virtuózní období bylo jistě dobou nejšťastnější. Pro mé posluchače možná. Ale já si stejně tak vážím třeba let 30. kdy jsem žil v Ženevě s hraběnkou Dagoltovou. Psal jsem knihy a ona rodila dcery. A jak jste spokojen ve Výmaru? Náramně. Šéfuji velkovévodské kapele. A dopisuj si s Wagnerem. A co až vás najednou vysvětí na kněze? To pak budu cestovat po Evropě a vše budu žena. A nechám si říkat Abbé. Mohu už nyní zkusit, jak by to znělo? Milý hrabě, vy můžete cokoliv. Prosím, sám si to rád poslechnu. Abbé. Pane Abbé. Přejete si, milý hrabě? Mohu se u vás vyspovídat? A co děláme celé odpoledne? Důvod k radosti má i slečna Jana, která ve třetím kole získala rovné 3 stříbrné, zatímco Miroslav bohužel 1 ztratil. Zdravím vás z dámského křídla zámku. Salonek v orientálním stylu. Titěrnosti. Na to ženy užije. Všechno je parádní, načinčané, nadýchané, lehounké. No, tady prosím. Sedací souprava z tenkých bambusových proutků. Muž by si na to nesedl, ani by nemohl, protože by ho ta titěrnůstka neunesla. Čas v dámském budoáru odměřovali hodiny v podobě Turka. Turek poslouchal ty řeči a celé dny vrtěl hlavou. A to vše dokreslují závěsy s motivy exotických ptáků. Jsme v dámské ložnici, místnost malá a okázale strohá, ku podivu. Prostá šatní skříň. Tady máme postel, která by mohla docela dobře sloužit jako gondola. Ale podívejte se, já bych se tady teda nesložil. No, je pro nějakou velmi malou šlechtičnu. Že, paní hraběnko? Jak vidíte podle šatů, paní hraběnka taky žádné bydlo nebyla. No a tady máme krásný šicí stolek. Ten nesměl chybět v žádném dámském budoáru. Na druhém konci místnosti pak najdeme jakési víceúčelové cosi. Podívejte se, zepředu to vypadá jako komoda. Když zvednete víko, je to psací stůl z šuplíky. A když chcete povznést ducha, tak se musíte nejdřív pěkně sklonit a vysunout klekátko. No a kdyby se náhodou mechanismus zadrhl, snadná pomoc. Zaklepete na dveře a tam už je hraběcí ložnice a v ní pan hrabě, nepraktický, ale s tímhle by si poradil.
Jsme v předsálí hraběcího salonu a právě tady ústí ono tajemné schodiště. Hrabě, hrabě. Ale ve vší počestnosti. Mám zde další knihy. Z ničeho jiného jsme vás ani nepodezřívali. Oh, tak to doufám. Tak jak se vám u nás na zámku líbilo? Já myslím, že to budou krásné vzpomínky, pane hrabě. A ještě hezčí si odnese ten, kdo zvítězí, o čemž se rozhodne teď ve finále. Za 2,5 minuty. Tak prosím. Jste muž? Ano. Jste české národnosti? Ne. Žil jste v 16. století? Ne. Jste šlechtic? Ano. Žil jste v 19. století? Ano. Žil jste i ve 20. století? Ne. Zastával jste nějakou funkci u dvora? Ano. Měl jste něco společného s hrabětem Chodkem? S hrabětem Chodkem? No. Přemýšlím o tom. Já bych řekl, že ne. Dál. Byl jste rakouským kancléřem? Ne. Žil jste v první polovině 19. století? Ano, ano. Byl jste český král? To jsem byl. Chcete si tipnout? Abych vás nepřipravil o tu možnost? Chtěl bych zkusit. Chcete si tipnout? Tipněte si. Tak František první? Ne. Tak to musíme pokračovat bez vás. Jano? Vládl jste jenom 6 let? 6 let? Vy máte teda dotazy. 6 let? Já myslím, že jsem 6 let jenom nevládl. Zdeňku? Vládl jste 68 let. 68 let to jsem nevládl. Zažil jste... Chcete si tipnout? Dobře, jo. Tak to ještě umožním, ano? Tak vyloučil jsem ty dva, Františka a Františka Josefa, zůstal mi Ferdinand V. Dobrotivý. To vám zůstal ten pravý. To vám zůstal ten pravý, Zdeňku. Tak já vám gratuluju. To bude asi už několikáté vítězství v soutěžích, které vás potkalo. Přišpendlíte si tam ještě jeden zlatý Anežky České, který dostanete z rukou pana hraběte Chodka. Jaká to čest. Velké vítězství z Velkého Března. Gratuluju. Prosím. A k tomu samozřejmě patří i několik kilogramů knih z nakladatelství Paseka. Gratuluju. Velké Března prý leží na tom krásnějším břehu Labe. No ale když se podíváte, jaký je odtud krásný výhled, zjistíte, že ani ten druhý břeh by nebyl k zahození. Starý hrabě Karel Chotek si uměl vybrat. Ale dobrá zpráva pro ty, kdo nemají na vybranou. Ono krásně je vždycky tam, kde je nám dobře. Za měsíc naschledanou. Naschledanou.